Buddhismus vlastně dává možnost všem možným tvorům získat duchovní perspektivu. U nás v české specifice máme tradici, dejme tomu, Amose Komenského, který se též snažil učit vlastně duchovno jakožto výchovu, jakožto výchovu k probuzení z labirintu světa k ráji srdce. No a to je vlastně to nejdůležitější, aby každý v sobě mohl najít prostor pro duchovní smýšlení a holistické smýšlení vůči sobě a vůči společnosti a vůči světu. No a v tom buddhismus může hrát velmi důležitou roli, protože buddhismus oproti jiným náboženstvím, jestli se dá vůbec mluvit o náboženství, mnoho lidí si může myslet, a já jsem přesvědčený, že tomu tak je, že buddhismus je vlastně moudrost spíše než náboženství. No a tu moudrost všichni potřebují, aby se integrovali sami do sebe a do společnosti, ve které žijí, a do velkého světa, velkého kosmu, kterého jsou částí. Vyrostl jsem v Praze a po invazi v 68. roce jsem odešel a různě jsem se toulal po světě, byl jsem taky hippík, kromě jiného. No a studoval jsem pak, předtím, než jsem odešel, jsem studoval sinologii a filozofii. To mě vždycky zajímalo, no a to jsem dále studoval potom v Anglii a ve Francii. No a nakonec jsem skončil v Německu. No a pak, když jsem měl pas, s kterým se dalo jezdit, tak jsem jel dál studovat do Indie s myšlenkou, že se snad budu věnovat duchovním vědám. A oženil jsem se, zase mám jednu dceru. No a pak s povolením své ženy jsem odešel do Japonska. Moje žena byla Japonka, nebo je Japonka. No a v Japonsku jsem studoval zen 1 rok. No a pak jsem se rozhodl jít na Šrí Lanku a stal jsem se mnichem. Vzal jsem plnou ordinaci jako mnich a strávil jsem 5 let na Šrí Lance v Mitrigala Araña v společenství lesních mnichů 5 let. V 90. letech, když jsem učil na Tajvanu, jsem koupil tento dům tady, ve kterém žiji. Ten jsem renovoval. No a pak jsem se seznámil s místními buddhisty. Postupem času s pomocí mých známých v Evropě a v Asii jsme koupili 2. dům a teď 3. dům. No a chceme zde vybudovat centrum pro vlastně holistickou výchovu. Česko je snad nejateističtější zemí v Evropě. Lidé jsou zde otevření pro různé přístupy k duchovnu. Jsou lidé, kteří nejen buddhisti, kteří to tak vidí. No a tím pádem, že
Česko nemá vlastně, si nezachovalo tradiční přístup k duchovnosti. Je více otevřené než jiné země k různým perspektivám duchovního učení, které bylo u nás dlouhou dobu potlačováno. Tak já si myslím, že buddhismus, ať jsme buddhisti nebo nejsme buddhisti, buddhismus jakožto učení o cestě k probuzení může oslovit zde mnoho lidí, kteří mají zájem o širší pochopení toho vlastně, co jsme a našeho místa ve světě a v kosmu. Život je vlastně jeden všech živočichů, tedy člověk jakožto zodpovědná bytost, neboť zodpovědnost spočívá v moudrosti, není oddělen od celku a měl by rozvádět ty ctnosti nejenom vůči sobě, ale vůči veškerenstvu. Vědomí v pojetí nedualistického probuzení není nic jiného než ta čistá země. Ten čistý prostor, který v tomto směru buddhismu věříme, patří vlastně všem bytostem, ale nejsou si toho vědomí. No a právě tento směr je důležitý v dnešní době, protože též hlásá hlavně ekologický přístup. V dnešním světě je nejdůležitější nesektární přístup, vzájemně se nechat ovlivňovat a nejenom dogmaticky se držet toho přístupu, který dané náboženství učí. No a v tomto smyslu myslím, že buddhismus a indické směry jógy jsou nejvíce otevřený.